krásný den přeju. Dnešním hostem je průvodce po energetických místech v Evropě a znalec geomancie Jan Kroča. Vítáme tě. Vítám všechny posluchače a diváky. Můžete dovysvětlit pojem geomancie? Velmi rád. Geomancie je stará hermetická disciplína. Hermetické vědy, to je třeba astrologie, magie, numerologie a další. A mezi ně patří i geomancie, což je krajina, nebo nauka o tom, jak krajina působí vlastně na lidskou duši. Takže to je disciplína, která teď znovu přichází hodně do módy, protože si uvědomujeme, že vlastně pobyt v krajině, v přírodě má na nás velmi jako léčivý dopad a může nám jako hodně pomoci i v osobním a duchovním rozvoji. Jsou místa pro duchovní rozvoj každý rok stejná, nebo se to nějak mění? To je právě velmi zajímavá záležitost, protože ono se to i trošku mění. Jednak je to tím, že v rámci české krajiny jsou některé lokality, které jakoby ožívají, jo, a jiné zase třeba tak jako trošku energeticky stagnují. A také tam hodně záleží na celkovém nějakém astrologickém rozložení planet, které zrovna působí v tom daném roce. Mě třeba inspirovala k určité úvaze o tom, která místa jsou nejlepší pro tento rok, i to, když jsem slyšel nedávno rozhovor, který jste měli právě na Cestách k sobě, když Alžběta Šorfová mluvila s vynikajícím astrologem Richardem Stříbrným. A Richard Stříbrný právě mluvil o tom, že v tomto roce bude jako unikátní vynikající konstelace, kdy se Jupiter i Neptun potkají v rybách, což je vynikající konstelace, která vlastně podporuje právě rozvoj lidského vědomí. A my máme tady u nás v Čechách místa, která právě souvisejí jak s rybami, tak s Jupiterem, tak s Neptunem. A právě o některých těchto místech si dneska můžeme vyprávět, protože to jsou místa, která právě budou pro letošní jaro obzvláště výhodná k tomu, abychom na ně putovali, trávili tam třeba nějaký čas, mohli si tam třeba zkusit dát nějakou meditaci, nebo tam třeba jenom nějakým způsobem pobyli. Protože ono není vždycky na těch posvátných místech, není nutné dělat vždycky nějaké složité obřady. Někdy skutečně stačí tam jenom strávit nějaký čas, požádat ducha místa o to, aby nám to místo nějakým způsobem otevřel, aby s námi spolupracoval a necháme ty věci přirozeně udát. Někdy tam stačí třeba jenom sedět, nebo tam třeba i proležet hodinku, dvě, tři. Jo, nemusíme tancovat a zpívat vždycky. A ono se může udát něco velkého. A ty astrologické konstelace, které teďkom pro to jaro jsou připravené, tak ty jsou opravdu velmi krásné. Kde taková místa můžeme najít? Čechy speciálně jsou zajímavé tím, že je můžeme rozdělit do 12 astrologických částí. Pokud vím, tak tady to nefunguje nikde jinde na světě. Jo, mluví se možná o nějaké části Anglie, kterou také můžeme rozdělit na 12 dílů, ale není to tak přesné jako tady v Čechách. Tady prostě tu českou mapu si můžeme rozdělit na 12 dílků. Diváci uvidí nákres, který jim do toho našeho rozhovoru prostřihneme, kde to je jako zřetelné. Ta mapa se týká Prahy, ale vlastně můžeme to extrapolovat do celých Čech. No a ta sféra, která odpovídá planetě Jupiter, která teď bude mít silný vliv a odpovídá znamení ryb, kde je Jupiter jako vládce, tak tady ta sféra v podstatě vychází ven z Prahy přes Karlín, pak to jde vlastně na Český ráj a končí to v Krkonoších. To znamená, pokud můžeme mluvit o tom, že nějaká část Čech bude teď na jaře a v létě jako extra vhodná právě pro nějakou duchovní práci, tak pak se musíme vypravit právě do této sféry ryb, to znamená směrem Český ráj, Krkonoše. A naštěstí tady tato sféra vlastně nabízí jako mnoho krásných míst.
je to sféra, která by byla velmi atraktivní i vlastně bez tady té astrologické souvislosti. Ale když teď víme, že tam existuje právě i ten souzvuk mezi jako astrologií a mezi jako vyzařováním té krajiny, tak je úplně správný čas si tam naplánovat nějaký výlet, a to klidně už teďkom na jaře. Takže český ráj, Krkonoše jste říkal, pro Čechy. Určitě. A tady v této krajině najdeme třeba mnoho kopců, které byly odjakživa považovány za posvátné. A samozřejmě řadu z nich lidé jako dobře znají. Typický Kozákov, což je krásný kopec, v jehož podloží je velké množství drahých kamenů. Ty drahé kameny se tam dokonce dají ještě dodnes najít i v rámci třeba povrchového sběru. Ale vlastně ta energie těch drahých kamenů vlastně prostupuje celým tím kopcem. A ten kopec je známý, protože na něj můžeme vlastně vyjet autem až na vrchol. Na konci nahoře je i turistická chata s restaurací, tudíž je to takové jako známé místo. Takže pokud se rozhodnete jet na Kozákov, tak je to určitě dobrá volba, ale asi bych tam nejezdil o víkendu, zvláště o nějakém slunečném víkendu, ale jel bych tam trošku jako mimo ten hlavní turistický čas. Ale pak jsou kopce, které jsou málo známé, ale vlastně fungují úplně stejně silně jako Kozákov. Některé z nich možná ještě silněji. A tady právě možná už naši diváci čekají na to, že se některé ty kopce dozví. A opravdu o pár jménech, které budeme dneska mluvit, budou to typy na místa méně známá, ale velmi silná, kde právě ten krásný souzvuk Jupitera, Neptuna můžeme v tom znamení ryb využít pro svůj vlastní užitek v rámci duchovního rozvoje. Tak hned pojďme na některá konkrétní jména. V českém ráji je několik bývalých sopečných kopců. Jeden z nich se jmenuje Vyskeř u Turnova, potom celé Prachovské skály, známe jsou třeba i Trosky, ale tam ten pozitivní vliv je trošku saturnicky jaksi snižován, ale pak třeba několik krásných kopců najdeme kolem Jičína. Já si myslím, že ten Jičín, město Jičín, bude vlastně určitou mekou lidí, kteří chtějí pracovat s krajinou a chtějí si teď na jaře a v létě užít právě ten jupiterský vliv. Ona celá ta krajina kolem Jičína je vlastně pod vlivem Jupitera a sám třeba Albrecht z Valdštejna považoval tuto krajinu za zemský ráj. Vlastně nechal si tuto krajinu pro svůj vlastní užitek. Jo, vybudoval tam řadu alejí, vybudoval tam mnoho krásných staveb, právě proto, že si uvědomoval, že se jedná o takzvanou terra felix, latinsky, neboli šťastnou zemi. A kolem Jičína nacházíme mnoho takových jako šťastných a energeticky nabitých míst. Jako první bych určitě jmenoval kopec, který se jmenuje Zebín, který se nachází vlastně hned nad Jičínem. Z Jičína se tam dá dojít krásnou lipovou alejí, jsou to 2 kilometry. A tady ten kopec byl odjakživa zasvěcený energii Marie Magdaleny. Doteďka tam stojí kaplička Marie Magdaleny na vrcholku. A je to kopec, který třeba nádherně otevírá srdce a je úplně ideální pro hledače vyšších stavů vědomí. Když vylezeme na Zebín, tak uvidíme hned kolem několik dalších jako silných a krásných kopců. Jeden z nich se jmenuje Tábor. To je velký rozsáhlý kopec, na jehož úpatí pramení řeka Cidlina. Najdeme nahoře rozhlednu, najdeme tam zase starobylý poutní kostel, najdeme tam hodně léčivých a energetických míst, včetně nádherně upravené studánky. Takže třeba kopec Tábor rozhodně mohu velmi doporučit. Z vrcholku Zebína také uvidíme výrazný, takový jako dominantní kopec té kotliny jičínské a ten kopec se jmenuje Kumburg. Kumburg. Je to místo taky čedičové vyvřeliny. Oni vlastně skoro všechny tady ty kopce v tom českém ráji mají vlastně čedičové jádro. A na tom Kumburku jsou zbytky hradu a je to oblíbený hrad Karla Hynka Máchy, který už jako sám
když procestoval vlastně velkou část Čech, tak vlastně miloval energii kopce Kumburg, mnohokrát tam spal a vlastně zdály se mu tam velmi jako zajímavé sny. A i my si vlastně můžeme dovolit, že třeba na Kumburku nebo jeho v okolí jeho můžeme klidně někdy i třeba přespat a užít si tu energii přírody celou noc. Tady ten kopec je proto jako obzvláště vhodný. No, ale také uvidíme třeba dominantní kopec, který se jmenuje Zvičina. Je to vlastně nejvyšší kopec právě v té oblasti Podkrkonoší a Českého ráje. A i ten vyniká jako velmi zajímavou energií vlastně nejenom na vrcholu, ale vlastně i na těch loukách, jakoby dole pod vrcholem. A i to je třeba naprosto ideální místo, které nás přímo láká k tomu, abychom teď na jaře nebo v létě tam něco podnikli. Podobných kopců, jako výrazných, dominantních, jupiterských, můžeme jako najít v té východočeské krajině poměrně dost. A to jsme se ještě nedostali ke Krkonoším, protože i většina krkonošských vrcholků, hlavně těch, které jsou vidět zevnitř z českého vnitrozemí, vlastně krásně splňují ty požadavky právě na ty dominantní jupiterské kopce. Pardon, jenom, jestli byste mohl divákům dovysvětlit, co to jsou jupiterské kopce nebo jupiterská místa. Ano. Jupiter, který naši předkové nazývali dobroděj, je planeta, která přináší jako radost, prosperitu, rozvoj a zároveň třeba bůh Jupiter u starých Řeků a Římanů býval znázorňován v podobě hromovládce. Takže to jsou kopce, které jsou výrazné, dominantní, s pozitivní energií a bývají velmi často považovány právě za místa, kde sídlili bohové. Nebo tam sídlil třeba i bůh hromovládce, což byl vlastně ve všech panteonech ten nejvyšší bůh. To znamená, jsou to kopce, kde třeba naši kelčtí předkové mohli vidět sídlo boha Taranise, kde naši slovanští předkové mohli vidět sídlo boha Peruna. A jsou to kopce, které i my máme nějakým způsobem jako rádi, uctíváme je, nebo v nás minimálně vyvolávají jako velmi takové příjemné pocity toho, že ten kopec jako je sídlem ducha místa a cítíme tam jakousi přirozenou posvátnost, a to i v případě, že třeba jinak příliš s energiemi nepracujeme, nebo není to pro nás nějakým způsobem jako důležité, tak jsou to prostě kopce, které poutají pozornost. A takové kopce najdeme právě nejenom třeba v té oblasti Českého ráje a Podkrkonoší a Krkonoš, i tam takových kopců je samozřejmě velmi hodně, ten terén je tam tak modelovaný, ale takovéto dominantní kopce v podstatě najdeme jako všude po Evropě. Najdeme řadu z nich třeba i na Moravě, najdeme některé takovéto kopce právě třeba v Českém středohoří. K ním se také dostaneme. Kdybych měl dokončit to, co nám můžou nabídnout ty Krkonoše, které se právě také nachází v té sféře ryb, a právě takže pokud si vybereme jako pro naše výlety nějakou tuto část, která odpovídá rybám, a ještě si tam vylezeme na některý takovýto dominantní kopec, který právě odpovídá tomu Jupiteru, tak vlastně dokonale propojíme ty astrologické prvky, které jako působí momentálně tady na české země, a může se nám tam na těch kopcích stát něco opravdu jako velmi zajímavého. Pokud bych si měl zase půjčit slova astrologa, tak můžu říct, že tam může dojít přímo k určitému jako průlomu do vyšších sfér vědomí nebo k aktivaci, k transformační aktivaci některých částí uvnitř nás, které potom, ať už dočasně nebo trvale, budeme mít k dispozici a můžou nás prostě posunout. Teď se hodně v ezoterických kruzích
mluví o vstupu do páté dimenze. Ono to zase není až tak jako složité. Existují už tady u nás v Čechách právě místa, která tu pátou dimenzi nějakým způsobem přirozeně otevírají. A určitě to jsou ta místa, o kterých jsme teď mluvili, a jsou to i místa, o kterých budeme mluvit dále, až se dostaneme tady z těch Čech třeba do jiných částí Evropy. Výborně, takže Čechy jsme dopověděli, nebo ještě byste chtěl zmínit nějaká místa v Čechách? Nebo už jdeme na Moravu? Ne, klidně ještě můžeme chviličku zůstat u Čech, protože mám zkoušeno, že když se mluví o těch konkrétních místech, tak jsou jako lidé rádi, protože mají jako konkrétní inspiraci. Takže pokud bychom teď vyšli tady z té sféry Český ráj Krkonoše, která bude nejzajímavější, tak bych třeba rád zmínil i některá místa v tom Českém středohoří, která také nesou ten jupiterský potenciál a jsou teď obzvlášť jako vhodná k návštěvě. Takže není to jenom třeba hora Milešovka, která je taková jako nejvyšší a skoro všichni lidé ji znají, nebo hora Říp, která také je dominantní, ale tam třeba ten jupiterský aspekt není tolik k dispozici. Ale jsou to i některé jako méně známé kopce v takové té západní části Českého středohoří. Já třeba osobně mám velmi rád kopce Oblík, Srdov nebo Brník. To jsou kopce, které se nachází v podstatě nad městem Louny. Už když přijíždíme třeba z Prahy do Loun, tak se nám vlastně na obzoru tady ty kopce jako ukážou. Jsou jako krásné takové jako sopečné vrcholy a třeba jejich energie je také velmi transformační a také bych řekl, že se za poslední léta ještě zvyšuje a letos bude právě extrémně silná. Takže rozhodně si můžeme vybrat nějaké ty kopce Českého středohoří, ale abychom neošidili třeba jižní Čechy, tak i v Pošumaví a na Šumavě většina těch posvátných kopců, které jsou už dneska jako obecně známé, tak budou ještě nějakým způsobem jako vyzařovat více. Rozhodně bych třeba se vypravil, kdybych chtěl jet někam na ten jeho západ, na tu Šumavu, tak bych si určitě zařadil do svého programu třeba kopce, jako je Třístoličník na Šumavě. A určitě bych vylezl i na ta keltská hradiště, která jsou na těch dominantních kopcích v Podhůří. Takže bych určitě vylezl třeba na hradiště Sedlo nebo na hradiště Věnec, případně na Obří hrad. A asi bych nevynechal ani kopec Svatobor u Sušice, který má také ten silný jupiterský charakter a v letošním roce to tam bude jako v uvozovkách se vyštět jako více, než třeba v těch předchozích letech. No ale pokud se podíváme třeba směrem na nějaké jihovýchodní Čechy, tak tam bych určitě neopomněl třeba kopec Křemešník, který má jako velmi jupiterský charakter, včetně jako nádherných pramenů vlastně dole na jeho úpatí. No a pokud půjdeme do východních Čech, tak nemůžeme třeba opomenout Kunětickou horu, což je jako velmi magický kopec, velmi krásný kopec, který také splňuje všechny ty parametry, o kterých jsme se tady dneska bavili. Povídejte. A klidně se už můžeme i přesunout směrem na Moravu. Protože celá Morava jako skýtá jako velké množství jako posvátných míst a občas mi třeba právě píšou lidé z Moravy a říkají, nebo jsou smutní z toho, že třeba tam neděláme žádné jako exkurze nebo akce na tady těchto posvátných vrších a letos se na tu Moravu chystám ještě jako častěji než loni, protože vnímám, že i na té Moravě je několik míst, které jako velmi ožívají. A samozřejmě musím začít, a to se nedá nic dělat, musím začít Pálavou. Protože pohoří Pálava na jihu Moravy je prostě pořád tím jako nejsilnějším místem jako asi zřejmě
v celé České republice, ale to není žádné tajemství. To kouzlo pálavy už je jako obecně známé a bývá tam často opravdu přelidněno. Takže já budu jezdit na pálavu také pořád, ale budu si vybírat samozřejmě patrně nějaké dny, kdy tam třeba nebude těch lidí tolik. Ovšem, Morava má také několik těch nádherných jupiterských kopců, kde to letos bude silné. Určitě bych tady zmínil kopec Hostýn. Ten je také samozřejmě navštěvovaný, známý, protože tam je nahoře poutní místo. Ale ten Hostýn, nebo ty hostýnské vrchy, skýtají hned několik dalších jako vrcholů, kopce jako Pardus nebo Obřany, které jsou kousek od toho hlavního nebo nejznámějšího vrcholu Hostýna, skýtají také jako vynikající meditační energii. Takže stejně tak Hostýn má třeba dva vrcholy. Takže není zapotřebí se mačkat u těch stánků, které jsou pod poutním chrámem, ale je možné si tam najít nějaké svoje místa, kde ti lidé nebudou a kde se nám bude třeba krásně meditovat, piknikovat nebo třeba jenom ležet v trávě. Ale letos lze očekávat, že silná a krásná energie se bude probouzet třeba i na kopci Bradlo, který právě najdeme kousek od Šumperka. A potom vlastně ve všech těch jesenických kopcích nad Šumperkem. Jo, prostě oni jeseníky obecně se také probouzejí. Ono se zdálo, že ty poslední léta byly jako trošku v nějakém jako vnitřním útlumu, alespoň tak to mohlo připadat lidem, kteří třeba pravidelně cestují mezi českými pohořími, tak říkali, že ty jeseníky jsou malinko spící, ale že se to mění. Už jako loni se to začalo měnit a i letos ty jesenické vrcholy budou jako vynikající k návštěvě. Jo, a samozřejmě ideálně praděd, ale na pradědu bývá hodně lidí. Můžeme si vybrat kterýkoliv jiný kopec v okolí a také na něm dosáhneme jako velmi zajímavých, nebo můžeme dosáhnout velmi zajímavých stavů vědomí. No a abychom třeba nezapomněli na Beskydy, tak kromě přelidněné Lysé hory, která samozřejmě má ty charaktery, ten charakter toho jupiterského kopce, je tam řada dalších vrcholů, které už tolik navštěvované nejsou. Takže tam zase v podstatě v tom hlavním hřbetu si můžete vybrat v podstatě jakékoliv místo, jakýkoliv kopec, výrazný, dominantní a můžete tam prožít jako pěkné věci. Já třeba se letos chystám, že znovu vylezu na takový nenápadný, ale velmi energeticky jako léčivý kopec, který se jmenuje Soláně. Jo, Soláně. A pod ním je taky Dračí jezero, takže to je taková dvojkombinace, která je úplně magická. Nejdříve jít k jezeru a potom vylézt nahoru na Soláně. A určitě se letos chystám i na Svantovítovy kameny nad Vsetínem, což je taková méně známá lokalita, ale jako velmi krásná a myslím si, že ještě bude určitým způsobem i v budoucnu teprve jako naplno využitý ten její silný potenciál. No a určitě se můžeme bavit třeba o Radhošti. Jo, není to zase samozřejmě jenom Radhošť. Nebo respektive i na Radhošti si můžeme najít jako klidná místa, kde neproudí ten dav turistů. Jo, stačí se jít jako kousek stranou mimo tu hlavní trasu. A i na Radhošti a v jeho okolí jsou jako nádherná místa. Já jsem měl třeba velmi rád i horu Tanečnici, která je vlastně naproti Radhošti. Tam teď bohužel vznikla stezka v oblacích, což je takové místo spíše turistické, že, které láká trošku jiný typ návštěvníků. Nejsou to ti typičtí poutníci, kteří jdou za krajinou. No nicméně i v okolí Radhoště, prostě na tom hlavním hřbetu, je jako vícero míst a už tam ani nemusím říkat konkrétní názvy, tam spíš doporučuji trošku hledat. Jít třeba na Radhošť nějakou alternativní trasou a projít si pak ten hřeben kolem Kněhyně směrem na Čertův stolek, kde jsou taky krásná místa a těch turistů je tam teda výrazněji méně. Děkujeme. Já se zeptám, jak pracovat s energií studánek a pramenů?
To s tím samozřejmě také souvisí, protože on kromě toho silného Jupitera, který bude letos po většinu roku působit, tak bude silný i ten Neptun. A právě kombinace toho Saturna a Neptuna v rybách přináší jako speciální sílu i studánkám. Takže určitě je dobré pracovat i s energií vody. To platilo i v těch předchozích letech. Samozřejmě, nicméně v naší české, moravské i slovenské krajině najdeme jako řadu posvátných pramenů a určitě je dobré se k některému z těch pramenů vracet trvaleji. To je totiž věc, která speciálně u té vody jako hraje taky jako důležitou roli. Ono obecně lze pro tento rok, který začíná, doporučit třeba střídat ty hory. To znamená nechodit pořád na jeden horský vrchol, ale třeba ty hory si během toho roku objet. To znamená jo, dát si víkend v Krkonoších a třeba víkend v Jeseníkách a víkend na Pálavě, jo, a pak si dá třeba jako pár dnů na Znojemsku a pak si dá třeba tu Šumavu a tak. Zatímco u těch studánek, tam je naopak dobré mít jednu studánku, která kam chodím pravidelně. Kam chodím třeba jednou týdně prostě pro vodu nebo i třeba častěji. Jo, a proto doporučuji, aby si vlastně každý člověk našel někde ve místě svého bydliště nebo v nějaké rozumné dojezdové vzdálenosti, aby si našel jako nějakou studánku nebo pramen, kam může jezdit jako častěji. A to se samozřejmě dá. Dneska máme vynikajícího pomocníka. Máme portál mapy.cz, kde, když si to přepneme do toho turistického módu, tak tam vlastně jsou zakresleny prakticky všechny studánky na českém území. Takže i když třeba žádnou studánku ve svém okolí neznáme, tak jednoduše si otevřeme mapu.cz, najdeme si místo svého bydliště, nebo místo své chalupy, nebo něco podobného, a pak hledejme prostě, kde tam v okolí jsou zakresleny nějaké prameny. Ty prameny pak můžeme navštívit a třeba některý z nich nám vysloveně padne do oka a my padneme do oka jemu a pak to bude znamenat, že vlastně na tomto místě můžeme jako pravidelně si chodit pro vodu a třeba si tam dělat zase nějakou jako meditaci nebo si k tomu pramenu jenom tak jako sednout, požádat studánkovou vílu o to, aby nás mile přijala. Můžeme jí přinést nějaký drobný dárek, nějaké plody z naší zahrady nebo nějaký hezký kamínek a můžeme tam prostě u té vody nějaký čas pobít a uvidíme, že se nám bude meditovat třeba mnohem lépe, než když budeme někde doma v obýváku nebo prostě jo, na nějakém místě, které je tak jako řekněme jako relativně obyčejné. Takže najděte si svoji vlastní studánku. Nechci říkat, že to je přímo jako úkol pro tento rok, ale je to rozhodně tip a doporučení. Pravidelná práce s vodou, ta je prostě opravdu jako fantastická a prakticky možná s výjimkou lidí, kteří žijí v těch nejvyprahlejších oblastech Jižní Moravy, kde těch studánek je málo, tak vlastně prakticky ty stránky jsou rozprostřeny jako po celém území Čech, Moravy i Slezska. A když jsme u té vody, tak co energie českých řek a soutoků? I to je jedna z věcí, se kterou se dá letos velmi výhodně pracovat. A samozřejmě ty jupiterské energie podporují jako soutoky větších řek, které budou letos takovým tajným typem pro milovníky krajiny a milovníky energií. Jo? Najít si prostě někde ve svém okolí, kde se stýkají dvě trošku jako větší řeky a s tím soutokem si tak jako malinko jako pohrát. To znamená vyzkoušet si, jak to na mě působí, když jsem prostě třeba na levém břehu, když jsem na pravém břehu a potom, když si zajdu na tu špici toho místa, kde se vlastně z levé i z pravé strany vlastně stékají ty dvě řeky. Jo. Tady na tomto místě můžeme letos zažít jako obzvláště silné zážitky. Já bych tady třeba doporučil velmi krásně přístupný soutok Labe a Orlice, který se nachází přímo v centru Hradci Králové. To je pro mě jeden z možná z nejkrásnějších vůbec soutoků tady jako v Čechách.
Jo, na soutoku tady těchto dvou řek, tam můžeme, když projdete parkem, tak se dostanete vlastně na špici takovou, kde jste přímo v kontaktu vlastně s oběma těma krásnýma řekama, které prostě každá z nich má úplně jinou energii. A na té špici, tam se medituje, to je opravdu paráda. A taky tam často můžete potkat lidi, kteří tam prostě provádí nějaký typ duchovní praxe, protože to místo je proto úplně, úplně ideální. A pokud bychom se třeba chtěli podívat na Moravu, na nějaký soutok, tak mám jako vynikající zkušenosti se soutokem Dyje a Moravy. Ten je bohužel jako hůře přístupný. Tam z Břeclavy je ideálně třeba na kole, anebo si prostě to udělat jako celodenní pěší pochod. Nicméně tady ten soutok jako dokáže taky jako neuvěřitelně jako překvapit. Co tam se odehrává, to se jako těžko popisuje ve slovech. To doporučuji si vyzkoušet v praxi na vlastní kůži. No a potom pro naše bratry Slováky tak musíme doporučit určitě soutok Moravy a Dunaje pod Děvínem. To je místo, které samozřejmě je známé, je navštěvované, i když samozřejmě řada Slováků tam také ještě třeba nikdy nebyla. A taky je to typ třeba i pro Moraváky, kteří to tam mají kousek. To je jeden z nejsilnějších jako soutoků řek v rámci vlastně celo Evropy nebo celoevropského měřítka. To je prostě mimořádně krásné místo, kde je přítomno úplně všechno. Nahoře ta bílá divínská skála s tou jupiterskou energií, jo. Dole pod tím ta neptunická energie toho obrovského vodního víru v tom místě, kde se ten Dunaj potkává s tou řekou Moravou. Jo. Tam to je úžasný souzvuk, a to je místo, kam se letos, doufám, dostanu i vícekrát. A jak můžeme pracovat s energií letošního roku doma? Určitě je užitečné a prospěšné si doma zařídit jako domácí oltářík. To znamená nějaké místo, které bude určitým způsobem jako posvátné. Ono, ti naši předkové s tím taky běžně pracovali, jo. Nezapomeňme, že vlastně třeba staří Slovani měli jako v každé domácnosti měli prostě místo zasvěcené těm jako domácím skřítkům nebo domácím bytostem. Ale vlastně do jisté míry to potom převzali i křesťané, kteří měli vlastně v každé té lidové chalupě, kam se podíváte, tak tam je nějaký kout, kde jsou ty svaté obrázky, jo, a tak dále. Takže my samozřejmě to můžeme pojmout nějakým jako moderním způsobem, který samozřejmě třeba odráží tu naši osobní spiritualitu. To znamená, můžeme třeba vzít drahé kameny, které máme někde v šuplíku, nevyužité, a můžeme si vlastně na nějakém pěkném místě doma ty kameny nějakým způsobem jako vystavit. A prostě tvorba domácího oltáře, to by bylo možná na samostatný pořad. A nemusíme zabíhat do detailů. Na druhou stranu, on to není ani tak složité, prostě najdeme nějaké místo, které je opravdu jako pěkné, není přímo ve dveřích, a tam vystavíme všechny věci, které máme nějakým způsobem rádi, a také vlastně se potom o to místo nějakým způsobem jako staráme v tom smyslu, že ho nenecháváme zaprášit příliš a tak podobně. Ono, pokud uděláme takovouhle věc, jo, zvláště třeba proto využijeme všechny ty nějaké pěkné kameny, které máme doma, tak může být potom až jako překvapení. Mám s tím velké osobní zkušenosti, jak potom tady to místo vlastně dokáže vylepšit jako energii v celém tom našem bytě nebo v celém našem domě. A jak to vlastně dokonce tak jako trošku vyzařuje i třeba k těm sousedům nebo podobně. Takže ono to jako má smysl, a udělat si takovou tu malou posvátnou horu u nás doma má určitě jako smysl. Ono konec konců geomancie nám může pomoct třeba i tady v tom, protože ta geomancie jako ta hermetická věda vlastně vychází z toho starého hermetického pravidla, co je nahoře, to je dole, a co je venku, to je uvnitř. Jo. To znamená, že pokud my si uděláme takový ten malý oltářík, takové to naše domácí posvátnou horu, tak si vlastně můžeme přenést trošku energii těch posvátných hor vlastně i k nám domů, někam třeba do obýváku, a ono se to prostě potom pozitivně projeví. Děkujeme za tip. A já se zeptám, víte nějaké staré poutní stezky,
které jsou v České republice a jsou třeba ještě z doby předkřesťanské. Prostě staré, staré. Ano, tím se dostáváme zase k velkému tématu, na který asi nebudeme mít úplně tolik času, nicméně můžeme ho minimálně nakousnout, protože je atraktivní. Dneska je velmi módní jako tou krajinou putovat, jo? Protože čím dál tím víc lidí si jako uvědomuje, že jako nabírat kilometry běháním kolem paneláku jako nepřinese stejný užitek, jako když si vybereme nějakou krásnou část české přírody, moravské přírody a prostě jdeme nějakou jako ucelenou trasu. Tady bych možná upozornil na jeden takový jako zajímavý fenomén. Teď třeba čím dál tím víc lidí třeba jako obchází Českou republiku kolem dokola, jo, po těch horách. To je samozřejmě takový jako módní prvek a opravdu některé ty části tady těch tras jako vedou i po těch horských hřebenech a tam je to jako velmi jako pěkné většinou. Skoro každá horská hřebenovka je fajn a neuděláte s ní chybu. Na druhou stranu pak jsou tam třeba místa, která moc jako zajímavá nejsou. Třeba mnohem zajímavější si jako vybrat nějakou lokalitu nebo třeba dvě lokality, které mám rád. Jo, vybrat si třeba zrovna ty dva posvátné kopce a projít si nějakou cestu mezi nimi. Tady je určitě možné jako použít i nebo využít už existujících těch svatojakubských cest, abychom na ně vyrazili. Protože tak nemusíme být vůbec křesťani. To prostě tady ty stezky často vedou právě v místě těch původních iniciačních stezek, kudy se chodilo už třeba v těch slovanských, keltských nebo ještě starších časech. Jo. Nezapomeňme na to, že tady existovaly po území České republiky, existovaly ty posvátné stezky, ty posvátné trasy už třeba před 5000 lety, jo? Už třeba v době neolitu patrně ten fenomén nějakého poutnictví po krajině nějakým způsobem tady u nás jako existovalo mezi těmi posvátnými místy. A právě tady ty svatojakubské cesty, taky samozřejmě ne všude, ale v některých těch místech jdou právě v místě těch starých středověkých a ještě starších stezek. Takže určitě je možné jako vyrazit právě jako do hor nebo do říčních údolí a jít prostě podél nějaké takovéto stezky. A třeba mým takovým jako osobním typem, který právě souvisí s tím jupiterským vlivem a neptunickým vlivem české krajině, který bude, jak jsme si říkali, letos velmi silný, tak mým typem je právě putování podél řek, jo. Prostě vyberte si nějakou českou řeku, která je vám sympatická a zjistíte, že vlastně po většinu jejího toku vedou cyklostezky, jo, někdy i silnice, ale velmi často právě různé rybářské stezky, jo, koliká tam třeba není ani značená turistická stezka, ale dá se vlastně, ty řeky se dají často projít jako skoro celé. Jo. A to je velmi silný zážitek. Jo. Já třeba osobně jsem takhle putoval podél řeky Jizery, která taky shodou okolností se nachází zrovna teď v té části české krajiny, která bude hodně aktivní. Tak třeba putování podél řeky Jizery jako můžu velmi doporučit. Jo. Občas narazíte na nějaký neprůchodný tovární areál, který prostě budete muset obejít, ale jinak jako ta řeka je velmi krásná, tvoří jako neuvěřitelný jako paře, vodopády, tůně, dá se v ní průběžně koupat, je poměrně čistá. Tak tohle může být tip, ale pokud to máte na jezeru daleko, tak si prostě projděte podél Otavy nebo podél Jihlavy, podél řeky Moravy. Jo? Prostě řeka Bečva má neuvěřitelně krásné okolí. Takže najděte si řeku svého srdce a projděte si pár kilometrů nebo pár desítek kilometrů nebo celou tu řeku a budete nadšeni. Možná zjistíte, že je to někdy příjemnější, než chodit jenom po těch vrcholcích hor. Nebo po těch horských řemenovkách. Dobře. A vy vlastně děláte transformační putování přírodou. A co chystáte na letošní rok? No pro letošní rok vlastně skoro každý víkend chci být s lidmi v přírodě. A já teda to dělám vždycky tak, že většinou ty víkendy prostě vypisuju jako jednodenní akce, nebo někdy dvoudenní a spíš jednodenní, kam se může v podstatě přihlásit kdokoliv. Jo. Že nemám to tak, že bych jako občas vyrazím s nějakou jako menší skupinkou jako vybraných přátel, ale většinou se snažím to dělat právě jako pro veřejnost. A taky většinou si k tomu zvu nějaké zajímavé hosty, kteří k tomu jako mají co říct. Jo. Třeba loni jsme dělali různá taková putování, třeba jako s úžasnou
šamanskou knižkou Danají, nebo také s Mitrou Sonou Pavlicovou, což je zase jako uchvatná průvodkyně třeba z Pálavy. Jo, takže vždycky se snažím se k tomu i přizvat nějakého zajímavého hosta, aby to bylo ještě pestřejší, aby ten pohled na tu krajinu byl jako plnospektrální, ale i na letošek se mi rýsují jako zajímaví hosté, takže pokud vás zajímají nebo máte chuť se zúčastnit nějakého takového jako putování krajinou, výstupu na nějaký magický kopec nebo něčeho podobného, tak můžete samozřejmě sledovat můj Facebook Jan Kroča nebo můj Facebook věnovaný jako léčivým místům a nebo také samozřejmě můj web jankroča.cz, tam vlastně věším nebo dodávám vlastně všechny svoje akce, ať už je dělám vlastně s kýmkoliv. A předpokládám, že letos takovýchto jako výletů opravdu budou desítky, možná i stovka za celý rok. Takže se budu moc těšit, že se někdy potkáme a že spolu vyrazíme takhle do české a moravské krajiny a budu letos víc na Moravě. Už teď se na to moc těším. Děkujeme za dnešní rozhovor a budeme se na vás moc těšit příště, kde se podíváme na energetická místa v Evropě. Je to tak? Ano, pokud o to budou mít naši diváci zájem, tak samozřejmě velmi rád někdy ještě povyprávím o takových těch turistických lokacích, jo, které jsou zajímavé, protože i když někdo jede, já nevím, do Chorvatska nebo na Slovensko, tak, nebo do Rakouska, tak prostě i tam jsou místa, která jsou energeticky jako velmi silná a můžeme je třeba navštívit právě cestou k tomu moři, když tam jedeme, nebo cestou, jo, když jedeme do slovenských lázní, tak určitě je dobré nezůstat jenom jako dole v té nížině, ale podívat se třeba i na nějaký z těch posvátných kopců a využít toho, že prostě jedeme do třeba trošku jiné krajiny, ale ta posvátná místa jsou tam taky a jsou velmi silná a často mají zase třeba trošku jiný charakter i tou svojí geologií a tak dále, takže jo, mají trošku jiné třeba vyzařování než ty české kopce, takže je možné, že se ještě brzo vrátíme právě k nějakým turistickým typům na léto. Budeme se těšit. Tak jo, takže přátelé, vyrážejme do krajiny, využijeme těch mimořádných konstelací, které už fičí teď, jako teď na jaře. Naopak teď třeba teď v březnu, v dubnu budou velmi silné, takže třeba se někde potkáme. A když ne, tak vám přeju, ať se vám v krajině hodně daří, ať se vám daří ve vašich osobních životech a ať ta transformace pořádně frčí, protože bylo by škoda vlastně ty příznivé podmínky, které nám teď jako vytváří ten svět kolem nás, abychom je nevyužili, abychom byli pořád stejní a pořád se točili v bludném kruhu. Ne. Teď je čas udělat průlom, dostat se dál. Tak ať se vám to podaří. Děkujeme. Tak těšíme se příště a zatím naschledanou. Díky za dnešní povídání. Mějte se krásně. Ať se vám daří.